Je tomu už 20 let, kdy se naše národní hokejová reprezentace na zimních olympijských hrách v japonském Naganu probojovala až ke zlatým olympijským medailím. Pražské muzeum Greva při této příležitosti zkomponovalo novou interaktivní výstavu Zlaté časy českého hokeje. Není možné na to nespomínat, ale já bych musel jít ještě hlouběji do těch let takové té hluboké totality, do těch 70. let, 60. let, kdy každé vítězství československého týmu bylo i takovým projevem vzdoru a nezávislosti té doby. To byla věc, co se týče mý hokejové kariéry, na kterou vždycky budu vzpomínat. Na kterou jsem, a můžu mluvit za všechny kluky, za celý management, na který jsme nesmírně hrdí. A je dobře, že si náš národ nebo lidi tady tyhle ty věci připomínají. Je to důležité pro příští generace, aby ty úspěchy byly připomínány, aby věděli, co se pro to udělalo. A ten hokej pro náš národ je nesmírně důležitý, je to národní sport a já vím, že ty úspěchy zase přijdou. Co byste přál českým hokeji? Tak teďka nás čeká olympiáda. My jsme jeli do Nagana s cílem získat medaili, aspoň já. Nakonec to byla krásná zlatá. Já bych byl moc spokojený, kdyby kluci přinesli jakoukoliv placku. Na výstavě Zlaté časy českého hokeje jsou k vidění nejen unikátní fotografie hokejových týmů už od roku 1911, ale je tam také spousta interaktivní zábavy. Kromě unikátní výstavy fotografií, na kterou jsem strašně pyšná, protože jsem ji objevila úplně náhodou. Jsme interaktivní muzeum a snažili jsme se to zabudovat i do výstavy, takže jsme vymysleli hru Střílení na dominátora, kde opravdu lze střelit gól Dominiku Haškovi. Podaří se, nepodaří se, potřeba vyzkoušet. A potom málo komu se podaří stát na ledě při buli s Jaromírem Jágrem a Wayneem Gretzkym. Zlaté časy českého hokeje je výstavou, která vás bude nejen bavit, ale také si na ní uvědomíte, že český hokej je něco, na co můžeme být právě hrdi. Ale pozor, tato expozice není stálou výstavou. Potrvá pouze do 31. května letošního roku.